Desítky závodních aut a jejich pilotů a nejdelší autodráha v České republice ve středisku volného času v Mostě, to byly nejviditelnější znaky už třetího ročníku závodu LMP1. To jsou sportovní prototypy nejznámějšího vytrvalostního závodu Le Mans. I počet týmů oproti loňsku narostl. Letos poprvé máme 9 týmů, což ještě nikdy nebylo, takže v tomu je i přizpůsobený ten jízdní čas, že se jede 6x45 minut. A protože jde o vytrvalostní závod, pojede se i v nočních podmínkách a kopíruje tak slavný vytrvalostní podnik. V podstatě to je jakoby zmenšený závod toho Le Mans, to znamená, že pojedeme 3 hodiny, teďko pojedou ve dne, potom se zhasne, jede se čistě na světla autíček a potom se dojíždí závod zase za světla. Závod zahájila zaváděcím kolem náměstkyně primátora Markéta Stará, kterou zaujala atmosféra kolem unikátního závodu. Přijde mi to hrozně hezký, že se nadšenci, kteří staví modely, tak to i v sobotu třeba sejdou a pořádají vytrvalostní závody. Sama má přitom dost zkušeností z domova, aby zaváděcí kolo absolvovala bez nehody. Tím, že mám doma syna, tak jezdíme na autodráze doma. Týmy měly letos i po jednom mladém účastníkovi, aby se šance na výhru rozrostly i o mladou generaci. Jedinou ženou pilotkou byla Klára Zámečníková, která jezdí teprve rok a má za sebou několik větších závodů. Ze své unikátní pozice jediné jezdkyně byla viditelně nesvá. Jsem hrozně nervózní kvůli tomu, že na mě všichni koukají. Mezi zkušenými piloty byl také Vladimír Basák, který má za sebou 40 let závodění na autodráze a také kariéru vojenského pilota. Za svůj život má za sebou tolik vítězství na republikové úrovni, že je ani nespočítal. Typu tak 14krát, mám to přesně spočítaný. Letos měl vytrvalostní závod mezinárodní účast. Jedno z aut pilotoval Francouz Gérard, který na závody přijel z České Lípy, kam se přiženil. Ocenil, že mostecký okruh je kvalitní. Ah, ça fait maintenant environ 50 ans que je pilote. Existuje nějaká možnost srovnání, jaká je tady dráha a na jaké jste třeba jezdil ve Francii? Oui, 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 en France il y a beaucoup de pistes, un peu partout dans chaque ville il y a une piste. Pohled na trať vypadá opravdu realisticky a nejrychlejší piloti zvládnou jeden okruh pod 10 vteřin. Třetí ročník mosteckého závodu LMP1 vyhrál tým 2JD Racing. Družstvo MK Most skončilo na 4. místě.